Poslouchejte. V sobotu bylo 4. prosince. To má svátek, komu jsme byli přáli? Ne, 4. Barbora. A jestli pak víte něco o Barboře? Já nevím. Je to jídlo, Barbora. Barbora, to nevím, jestli je jídlo, ale Barbora. Barbora, myslím, jako zelenina. Svatá Barbora byla od nepaměti považována za patronku horníků, sedláků, stavebních dělníků, architektů i hrobníků, zvoníků a hasičů. Je svatá? Ano, Barbora je svatá. A to výčet není zdaleka. Svatá? Ano, no, ne, svatá Barbora. Ale je i svatý Karel, svatý Václav, svatý Antonín, i svatá Kateřina, i svatý Michal, i svatý Mikuláš. I svatý Mikuláš. Tak, a co pak je spojeného? A co pak je spojeného s tímto obdobím s Barborkou? Nevím, ale v minulosti chodívaly Barbory ve povsi, vždy ve skupinkách po třech. Prý na zem spouštěl sám svatý Petr. Dívky oblečené do bílého roucha rozdávali sladká perníková srdíčka. Občas také strašívali děti hlavou vyřezanou z tykve a napíchnutou na tyči. Stačilo ale slušně pozdravit, zaspívat písničku o svaté Barborce a ta dětem za to dala cukroví i ovoce. Na svátek svaté Barbory dívky, které se chtěly vdávat, dávali do vázy třešňovou větvičku, proto se stříhá ta třešňová větvička. A když do Vánoc rozkvetla, měli velkou šanci, že se v následujícím roce vdají. Větvička se vždy otočila směrem, odkud by měl přijít ženich. No, to my nepotřebujeme, že jo? Hele, tady mají tu tykev napíchnutou na té tyči. No, abyste se někdo vdával, my nemáme doma žádnou holku a vy jste ještě i malí. Tak, a já se vás zeptám. 5. prosince má svátek kdo? Mikuláš. Ne, má svátek Jitka. Ale večer chodí kdo? Mikuláš. Mikuláš, byl tady včera? Ještě tomu, který byl fakt vůhodu. Rampušáci. Krampusáci. Ne, až večer to nížku zapalujeme. Ne, večer se zapaluje prskavka. Tak. A teď si povíme, co nás tím pádem čeká za 18 dnů. Dneska má svátek večer! Štědrý večer. A my si povíme něco o tom štědrým večeru. Když jsme si teda řekli o Vánocích a o vánočních zvicích, já se vás zeptám, Vánoce jsou oslavou čeho? Máme, proč jsou Mikuláš čertem? No, jsou u dětí a čtou si. To se může. Když někdy děti nebrečej, tak si můžou s Mikulášem číst. V knížce, co se udělali dobře a co udělali špatně. To ten Mikuláš ví, ale vy jste řvali tak, že Mikuláš nic nemohl říct. Vy jste mu jenom zazpívali písničku. A slíbili jste, že už budete hodný. Tak, a já se vám zeptám, štědrý... Co to je za kláč? Vánoce jsou oslavou teda čeho? A co to je za kláč? Štědrý večer, když se sednou ke stolu. To je čokoláda. Ale co se oslavuje? Proč vůbec jsou Vánoce? Vejkačka. Na to se si chci mají rádi. No počkej, ale co se oslavuje? Kdo se narodil? O čem se zpívá na těch koledech? Ano. No, dobrý. Takže ano, narození Ježíše Krista na Štědrý den se narodil. A kde vy si pak víte, jak se jmenuje jeho matka? Jak se jmenuje maminka Ježíše? Maria, ano. A tatínek? Kristus pán? Ale Josef. Josef. A Maria ho porodila ve chlévě. A proto se vždycky všude je Betlém a tam je chlév, že jo? Tam je Ježíšek a je obklopený čím domácíma zvířátkama. Ano, Kájo, povědej. Víte, co dneska budeme paní učitelku tvařit? Ne, nevím. Na kroužku? Ne. Budeme modelovat Betlém. Betlém budete dělat, jo, na kroužku. To se těšíte, že jo? No, a dneska se ho vezmeme domů. No.